Ahoj, jsem Honza Březina, jsem X-fotografer a věnuju se hlavně krajinářský fotce, když cestuju, protože cestování je taková důležitější, větší půlka mýho života. A když jsem zrovna v Praze, tak fotím portréty a svatby. Cestovat s foťákem je věc, která je úžasná a zároveň je docela náročná. Já se vždycky snažím mít minimálně 2 těla a v okamžiku, kdy máte 2 těla a 3 až 5 objektivů, tak začnete mít problém s tou technikou cestovat. Takže za mě je vždycky nejdůležitější si dobře rozmyslet, co budu fotit a zvolit správnou techniku, kterou sebou vezmu, abych měl věci, které reálně potřebuju, abych netahal věci, které nepotřebuju a aby mi něco nechybělo. Můj fotobatoh je vždycky poměrně rozměrná záležitost, protože se snažím mít sebou všechno to, co mi umožňuje dělat fotky trošku jinak, trošku kreativní. Takže vozím hodně filtrů, protože mě baví dlouhé expozice. Je to cesta, jak ukázat místa, které lidi znají jiným způsobem, jinak než vypadají. Je pro mě strašně důležitý komfort, takže popruhy, destičky, stativy a tyhle ty věci, od peak designu, ucelený řešení, vím, že to funguje, vím, že je to komfortní, protože když denně nachodíš 10-20 km, tak tyhle věci dělají jako obrovský rozdíl. V tomto okamžiku mám GFX 100S jako hlavní foťák, 100 megapixelů na velkém čipu. A jako druhý jsem zvolil 50 římská 2S, protože tam jsou větší buňky. Takže si můžu vybrat mezi tím, jestli chci mít větší rozlišení nebo větší dynamiku. A zároveň obě dvě ty těla mají úplně identické ovládání. Objektivů teď úžasná 2035, ta mě teda jako hodně dostala, to je super objektiv. A pak tam mám 63, 110, který jsou vynikající a strašně mi dělají radost. A potom tam mám ještě 17 na ultra širokou záběr. Pro mě Fujifilm je zajímavý kromě těch technických parametrů a v dalšíma třeba věcma. Jedna věc je to, že Fuji jako vlastně poslední z těch klasických značek neexperimentuje s ovládáním a drží se klasiky, která prostě dává smysl. To znamená, když vezmu do ruky foťák od Fuji, tak vím, že ho umím ovládat. Druhá věc, která mě na Fuji baví, je podání barev. Jo, každá ta značka má takovýho svýho ducha, takový trošku jako charakter. A to, jak to Fuji dělá, mě strašně baví, zejména u portrétů ten rozdíl vnímám jako strašně intenzivně v podání pleťovky, v tom, jak to vykresluje ty jemné detaily a podobně. A třetí věc, která je pro mě důležitá, protože jsem srdcař ve všem, co dělám, je ta komunita, která je kolem Fuji. Která mi připadá, že vlastně v České republice je nejkompaktnější a taková nejsoudržnější. Kdybych si musel vybrat jenom jeden foťák a jeden objektiv, tak v mém případě by to byla GFX 100S a asi bych šáhnul po 110/2. To je objektiv, který je neuvěřitelně ostrý a je neuvěřitelně kreativní. To ohnisko už je jako kus za tím, co běžně vidíme a pořád mi umožňuje fotit skoro cokoliv. Takže paradoxně já ho beru i na cesty na krajinářskou fotografii. Nejkrásnější místa, to je pro mě neuvěřitelně těžká otázka. Já jsem navštívil zatím 120 zemí a musím říct, že nemám jedno oblíbené místo. Těch míst je strašně moc, jsou strašně krásný.
Takže na každém kontinentu bych dokázal vyjmenovat jako 10 zemí nebo 10 lokalit, které jsou úžasné. Takový úplně jako nejvíc srdcovky pro mě jsou rozhodně Havaj, rozhodně Island, rozhodně Namíbie, potom Austrálie, Nový Zéland, Japonsko. A teď bych mohl pokračovat dál a dál a dál, protože jich je strašně moc. Všechny ty místa mají vlastně společný to, že je to příroda bez lidí. Čím víc je tam přírody, čím méně je tam lidských zásahů, tím víc mě to baví. Takže v posledním roce jsem byl na Aljašce, která je úžasná, protože prostě je lidu prázdná, člověk může být týdny úplně sám jenom s tou nádherou. To samý třeba ta Namíbie, což je země s jednou z nejmenších hustot obyvatel, kde člověk opravdu může vyrazit a má jenom tu krajinu. Teď v nejbližší době bych se chtěl zaměřit na Střední Ameriku, která je pestrá, která nabízí relativně hodně různých kultur na relativně malé oblasti, tak to je třeba část světa, kde mám ještě jako velký mezery a chtěl bych se tam rozhodně vrátit. Na druhou stranu můj problém je, že já se strašně rád vracím na místa, kde už jsem byl. Protože si myslím, že když někam člověk přijede poprvé, tak vnímá prvoplánově ty věci. Ale v okamžiku, kdy se začne na stejné místa vracet, tak najednou dokáže objevovat tu skrytou krásu. Na to je potřeba čas, je potřeba to vychodit, je potřeba si počkat na světlo, je potřeba si počkat na počasí. Takže já tak nějak jako kombinuju to vracení se na ty místa, který znám, s objevováním míst nových, takže život je strašně krátký. Moje fotografie asi nejjednodušší je najít na Instagramu. Pod přezdívkou Alicecheck je tam několik tisíc těch cestovatelských fotek, takže se můžete vydat kolem celé planety, 5 kontinentů. Takže to je jedna možnost a druhá možnost, snažím se pravidelně vystavovat tištěné fotky, aby to mělo tu správnou úroveň, která mě baví.